Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme poprvý Pokémon Go. Dneska si tady trochu zalovíme a hned si tamhle doběhneme chytit Chinchoua. Tak, teď to nebudu stříhat, protože si tam doběhneme, aby to bylo něco. A když tak se omlouvám za ten menší vítr a za to, jak slyšíte, že chodím, jo? Nejsem ještě tak vyspělej. Tak, už jsem si zaplakil jak před chvílí. Tak, už tam budem. Takže nejdřív tady je Eevee. Kdy ho chytíme. Čokle, stichni. 459, docela dobrý. Tak. Dobrý, nezdrh. Dobrý. Máme Eevee. A ty by tady nemohl být, jo. Je tady Chinchou. A mluvám se, když tak za ten randál. Docela silnej. Ne. Chci Pinambery. Tak. Pinambery je tu. A Chinchou na Great Ball. Pojď. Pojď. Tak. Je tam. Nebylo se. Sice. No, first round aspoň. Pokéstop, si vytočíme. Oh, v okolí jsou dvě sunker, ale nejdu pro ní. Tak, tady v okolí ještě někdo? Není. No, dobrý. No, natáčí to, ještě z kontrolu. Jo, no, tak já si mám za chvíli ozvu, až se něco objeví. Tak, teď si tady Eevee. Tak, doufám, že nám z toho padne nějaký Vapík nebo Espeon. Tak, hlavně ne Jolteon, i když ten tam bude. To si tipuju. Umbreon by nebyl blbej, ale... Kdo? Vapík? Já to říkal, je tam Jolteon, ty vole. No, aspoň kolik CP. 1464, jaký má Eevee. Jde ten Pokémon. Nic moc, ale prodávat ho nebudu. Tak, zase se vám za chvíli ozvu. Čus! Tak, jsme tu zas. Máme tady Standlera. Raspberry. Standlere, pojď. No, máme se, věřili jsme pro něj teď. Máme ho. Tak, rovnou si dojdem pro tu Sunken. Která tady je taky. Jo, registruj tu Pokédex. Sign up. A ještě někdo tam byl. Takže kdo pak to tady byl? Tedy Ursa. Tak toho si chytíme spíš. Tak, Tedy Ursa. Tak. A ještě si chytíme teda tu slibovanou Sunken. Tak, Tedy Ursa je chytina. Sunken, mám i na evoluci, sice ne Candy, ale mám prostě tam Pokémony. Tak, chytáme. Poprvý, po druhý vyskočila. Tak si mám Great Ball, Safra. Tak, už ji chytáme. Tak, ještě tady lovíme s klukama, je to Bert, koukněte se na jeho channel, a Marek, koukněte se na jeho channel, a David. Tak, New Pokémon, a kde? Tak, a já se vám zase ozvu, až se tady objeví po druhý něco dobrýho. Tak zatím, čus! Tak, jsem tu zpět. Jdeme si vybetlit jeden gym. Je to teda žlutý gym, ale to snad je sundáme. 1900 na tisícovku, to by mohlo být dobrý. Myslím, že mám toho lepšího, s lepším útokama. Skoro 2000. Je to tam a ještě Slowking. Tak to dáme jedním Vapíkem, teda Joltíkem. Maxi, sorry, ale já už mám... Tak, to jsou kámoši. Lovíme. Tak. Tak je to dole, Slowking je dole, tak, gym level 3,
Dobrý. Down. Tak, snad. Snad to vybojujem. Tak. Hodíme si tam hned dalšího. Jolteona, je to jiný. Nám to jste mohli vidět, že to je zabijáčik. Já chci, aby tady z toho videa bylo co nejvíc, jakoby, prostě dobrý, aby bylo. Už jsme tady chytili Standlera, Sunkern, je to dole, tak si tam přidáme nějakýho Jolteona zase. Je to dole. Tak. Co? Tak si tam přidáme. Hop, Mystic, yes. Tak, a je to tam? Tak, tohle by bylo... Ne, ještě to nejsou tohle vše. Ještě když se něco objeví, tak čus. Takže, jsem tu zpět, už je to teda asi po 2 nebo 3 hodinách, ale to jednou musím nějak ukončit video. Tak, jdem si tady evolnout z Teddy Ursu do Ursaringa. Tak, máme 15% na loterky, což nevadí. Stejně to video stihnu ukončit. Tak, wow, Ursaring, je to už můj druhý, ale to je jedno. Tak, 1535, co je dobrý, ještě si to klidně povrapnem. Tak, 571 Ursaring. No, co by tady bylo ještě zajímavého? No nic, nevím. Jo, že jsem 25. level. To už jsem vlastně byl, když jsem to začal natáčet, ale to je jedno. Toho Standlera jste viděli. Jo, a můžu se evolunovat teda toho Growlita? Ne. Chybí mi 3 candy. Tak to dneska už bohužel nedám. No, ale tak jindy. Jo, a mám, chybí mi King's Rock a budu mít dalšího, teda prvního Slow Kinga, jo? Takže, když tak se vám ještě ozvu, zatím bye bye! Když tak se vám ozvu.